Tento divný příběh, v jistém smyslu snad nejpodivnější ze všech, s kterým se kdy setkal, se přihodil otci Brownovi v době, kdy se jeho francouzský přítel Flambeau vzdal své zločinecké dráhy a začal s velkým úspěchem pracovat na odhalování zlých činů. Jako zloděj i detektiv se Flambeau specializoval hlavně na krádeže šperků, v kterémžto oboru byl uznávaný odborník, neboť dovedl identifikovat klenoty stejně dobře jako jejich lupiče. V souvislosti s touto zvláštní kriminalistickou kvalifikací a speciálním úkolem, kterému se mu z tohoto důvodu dostalo, zavolal jednoho rána svého přítele kněze. A tím začíná náš příběh. Otec Brown byl potěšen, že slyší jeho hlas, i když to bylo jen v telefonu. Ale celkem vzato, a zvláště v této chvíli, nebyl telefonem příliš nadšen. Byl jedním z těch, kdo se raději dívají lidem do tváří a zkoumají společné ovzduší, a věděl velmi dobře, že bez těchto věcí pouhá slovní sdělení mohou být velmi klamná, zvláště od úplně cizích lidí. A zrovna toho rána řada úplně neznámých lidí mu volala víceméně nic neříkající zprávy. Zdálo se, že se telefonu zmocnil jakýsi démon všednosti. Snad nejvýraznější byl hlas, který se ho ptal, zdali nevyhlásil odpustky pro vraždu a krádež při zaplacení určité sazby stanovené na vývěsce v jeho kostele. A když otec Brown odpověděl, že tomu tak není, zakončil cizinec rozhovor podivným dutým smíchem, který dával tušit, že ho knězova odpověď neuspokojila. Potom rozčílený nejistý ženský hlas ho v telefonu žádal, aby hned přijel do jistého hotelu, asi 60 kilometrů po silnici vedoucí do sousedního katastrálního města, a za chvíli tentýž hlas, ještě rozčílenější a rozpačitější než předtím, mu oznámil pravý opak, že na tom nezáleží a že tam jezdit nemusí. Pak se přihlásila pro změnu tisková agentura a chtěla vědět, co soudí o názoru jisté filmové herečky na muže, kteří nosí knír. A nakonec zavolala potřetí rozčílená bláznivá žena z hotelu a žádala ho, aby přece jenom přijel. Řekl si, že podobné věci jsou asi výsledkem váhání a zmatku lidí, kteří jednají jen na cizí příkaz a točí se jako korouhvička ve větru. A když se potom všem ozval Flambeau, vyhrožující dobromyslně, že během několika minut přijde na snídani, přiznal se, že se mu ulevilo. Otec Brown velmi rád hovořil se svým přítelem, který se obvykle usadil pohodlně do křesla a kouřil čibuk. Když se však tentokrát Flambeau objevil, ukázalo se, že je na válečné stezce a pln energie a že je pevně rozhodnut zabrat malého kněze pro svou zvláštní výpravu. Popravdě řečeno, šlo o zvláštní okolnost, která upoutala i knězovu pozornost. V poslední době se Flambeau několikrát vyznamenal tím, že zabránil krádeži proslulých drahokamů, doslova vyrval drahocenou čelenku vévodkyně z Dulviče s rukou bandity prchajícího zahradou. A zločinci, který zamýšlel ukrást slavný safírový náhrdelník, nastražil tak důmyslnou past, že ten dobrý muž ve skutečnosti odnesl svůj vlastní falzifikát, který tam chtěl nechat náhradou. To byly bez pochyby důvody, proč byl povolán, aby střežil přepravu klenotů trochu jiného druhu, snad ještě vzácnějšího, než byla hodnota jeho materiálu, ceny, která se nedá vyjádřit penězi. Světoznámý relikviář, obsahující údajně ostatky mučednice svaté Doroty, měl být převezen do katolického kláštera v jistém katedrálním městě a jeden z nejznámějších mezinárodních lupičů klenotů měl údajně na něj zálusk. Přesněji řečeno,
spíš na rubíny relikviáře, než na jeho čistě hagiologickou hodnotu. Možná se v této myšlenkové souvislosti Flambeau domníval, že kněz bude při tomto dobrodružství zvlášť vhodným společníkem, ať je tomu jakkoliv. Dostavil se k otci Brownovi hořec tižádostí a touhou povědět mu o svých plánech, jak zabránit loupeži. Podoben starému chlubnému vojáku přistoupil Flambeau obřími kroky ke krbu a začal si nakrucovat mohutné kníry. Nelze připustit, křičel, maje na mysli 90 kilometrů silnice do Casterbury, nelze připustit, aby k takové sprosté loupeži došlo přímo před nosem. Auto z relikvií mělo dorazit do kláštera až k večeru, a tak nebylo třeba, aby její obránci přijeli dříve. Cesta jim potrvá větší část dne a kromě toho se při té příležitosti otec Brown zmínil, že je na silnici hostinec, kde by rád poobědval, poněvadž byl požádán, aby se tam zastavil, jak nejdříve bude možné. Jeli hustě zalesněnou, ale řídce osídlenou krajinou, v níž hostince a jiné budovy byly čím dál řidší. Denní světlo se začalo měnit navzdory polednímu žáru v šero, jako před bouří, a nad tmavě šedými lesy se stahovaly temné purpurové mraky. A jak bývá za ponurého ticha, jež zavládne při takovém osvětlení, barvy kraje začaly plát tajemnou září, kterou nemají předměty v plném slunečním světle. A střapaté rudé listí a zlaté či oranžové houby se zdály hořet temnými ohni. Za tohoto pološera přišli na lesní mítinu, podobající se veliké trhlině v šedé zdi, a spatřili v pozadí na konci paseky vysoké a cizokrajně vypadající stavení, které neslo jméno hostince u Zeleného draka. Oba staří přátelé se spolu často dostali do hostinců a jiných lidských příbytků a našli tam mnoho podivných věcí. Ale zřídka kdy se tato podivnost projevila tak brzy. Jejich automobil byl ještě dobrých 100 metrů od temně zelených dveří, jejichž barva se shodovala s temně zelenými okenicemi této vysoké a úzké budovy, když se náhle otevřely dveře a vyběhla žena s rozcuchanými vlasy a hnala se k ním, jako by chtěla nastoupit do vozu v plné jízdě. Flambeau zabrzdil, ale ještě dřív, než se mu podařilo zastavit úplně, strčila do okna svůj bílý tragický obličej a zvolala. Jste otec Brown? A potom téměř jedním dechem. A kdo je tohle? To je pan Flambeau, řekl otec Brown klidně. Co si přejete? Pojďte rychle dovnitř, řekla s úcečností neobvyklou i za tak zvláštních okolností. Stala se tam vražda. Mlčky vystoupili z vozu a šli za ní k temně zeleným dveřím, které vedly do jakési temně zelené chodby, kterou tvořily sloupy a dřevěné pilíře ovinuté révou a břečťanem s čtverhranými listy černé, rudé a jiných barev. Na konci chodby byly další dveře, odkud se vstoupilo do jakési velké předsíně ověšené ryzavými zbraněmi ze 17. století a neuspořádaně zaplněné staromódním nábytkem, takže místnost působila dojmem skladiště. V první chvíli zůstala strnule stát. Zdálo se, jako by se jeden kus nábytku zvedl a dal se do pohybu k ním. Tak omšelý, nevzhledný a neobratný byl muž, který se v tom okamžiku vymanil ze stavu jakési trvalé nehybnosti. Jakmile se začal hýbat, projevoval k nemalému překvapení obou příchozích dokonce i jistou míru zdvořilosti. Ale svými gesty se podobal spíš dvorním štaflím nebo úslužnému věšáku na ručníky.
Flambeau i otec Brown si uvědomili, že dosud nespatřili člověka, kterého by bylo tak obtížné zařadit. Rozhodně nepatřil k horním vrstvám, ale byla na něm patrná jistá omšelá zjemnělost člověka, který měl školy, současně působil dojmem jisté nesolidnosti a společenské deklasovanosti. Ale pach, který z něho vycházel, prozrazoval spíš knihomola než pijana. Byl hubený a bledý, se špičatým nosem a tmavou špičatou bradkou. Hlavu měl vpředu lysou, vzadu měl dlouhé, rovné, hrubé vlasy. Výraz jeho očí byl téměř maskován modrými brýlemi. Otec Brown měl pocit, že se s něčím takovým někde setkal. Ale už dávno už to nedokázal pojmenovat. Haraburdí, v němž seděl, byly většinou knihy, svazky literárních pojednání ze 17. století. Je pravda, co říká ta paní? Pravil vážně Flambeau, že tu došlo k vraždě? Žena netrpělivě přikyvovala zrzavou rozcuchanou hlavou. Až na rudě planoucí kadeře nevypadala už tak fantasticky. Její tmavé šaty působily vznešeným a čistotným dojmem, její tvář byla hezká a ostře řezaná, vyzařovala z ní jakási dvojí síla těla a ducha, jež dává ženám zvláštní moc, zejména ve srovnání s muži, jako byl muž v modrých brýlích. Nicméně jedinou srozumitelnou odpověď dostali od tohoto obrýleného individua, které promluvilo s podivnou a groteskní zdvořilostí. Popravdě řečeno, vysvětloval, utrpěla moje nešťastná švagrová strašlivý nervový otřes, kterého jsme ji chtěli ušetřit. Kdybych to býval objevil sám, byl by mne čekal jen těžký úkol, jak jí sdělit tuto hroznou zprávu. Na neštěstí našla paní Fludová mrtvolu svého dědečka v zahradě sama. Byl dlouho nemocen a upoután na lůžko v tomto hotelu a jeho smrt nastala za okolností, které až příliš jasně svědčí o násilí a vraždě. Zvláštní okolnosti, velmi zvláštní. Lehce odkašlal, jako by se chtěl za něco omlouvat. Flambeau se uklonil a několika slovy projevil ženě svou soustrast. Pak se obrátil k muži. Řekl jste, tuším, že jste švagr paní Fludové. Jsem doktor Oscar Flood, zněla odpověď. Můj bratr, její manžel, je nyní obchodně na kontinentě. Paní Fludová vede hotel. Její dědeček byl z části ochrnut a byl velmi starý. Nikdy neopouštěl svůj pokoj. A tak tyto zvláštní okolnosti? Poslali jste pro lékaře nebo pro policii? Zeptal se Flambeau. Ano, odpověděl doktor Flood. Telefonovali jsme, když jsme zjistili, co se stalo. Mohou zde být však až za několik hodin. Náš hotel leží v dosti odlehlém kraji. Přijedou sem lidé cestující do Kesterbury nebo dál. A tak jsme připadli na myšlenku požádat vás o vaši vzácnou pomoc, pokud vám ovšem můžeme pomoci. Přerušil ho otec Brown nepřítomně, že se to zdálo až nezdvořilé. Navrhuji, abychom se podívali na ty podezřelé okolnosti raději hned. Téměř mechanicky vykročil ke dveřím a přitom se málem srazil s další osobou, která se drala dovnitř. Byl to velký, silný, mladý muž s černými rozcuchanými vlasy, který by byl však docela hezký, kdyby neměl jedno oko mírně znetvořené, což mu dodávalo jakéhosi neblahého vzevření. Co tu k čertu chcete? Vyrazil ze sebe. Krákoráte o tom kde komu? Nemohli jste aspoň počkat, až přijde policie? Já už si to zodpovím, řekl Flambeau, sebevědomně dávaje najevo, že je pánem situace. Postoupil ke dveřím a poněvadž byl mnohem větší
a jeho kníry trčely výhružně jako rohy španělského býka. Mladý muž ustoupil s nejistým pocitem, že je přehlédnut a odstrčen. Ostatní vešli do zahrady a zamířili po dlážděné cestičce ke skupině moruší. Flambeau zaslechl, jak kněz říká doktorovi. Moc sympatičtí mu asi nejsme. Mimochodem, kdo to je? Jmenuje se Dan, řekl doktor trochu zaraženě. Švagrová ho tu zaměstnala jako zahradníka. Přišel za války o oko. Kráčeli kolem moruší a zahrada kolem působila zlověstně, jak tomu bývá, když země je ve skutečnosti jasnější než obloha. V rozptýleném světle vypadaly vrcholky stromu jako bledě zelené plameny šlehající k obloze, která se přes bohatou škálu rudé a fialové zatmívala přicházející bouří. Totéž světlo ozařovalo pruhy trávníku a záhony. A všude, kam dopadlo, se zdály věci záhadnější a pochmurnější. Záhon byl poset tulipány, které vypadaly jako kapky tmavé krve, možná, že některé z květů byly opravdu černé. A na konci záhonu stál s jakousi příšernou logikou strom. Otci Brownovi v té chvíli napadlo, že tak nějak musel vypadat strom, na němž se oběsil Jidáš. Představě napomáhalo to, že z jedné větve viselo jako suchý plod hubené, vyschlé tělo starce s dlouhým vousem, který vlál groteskně ve větru. Obklopovalo jej něco víc než děs temnoty. Lpěla na něm hrůza světla. Neboť nestálé slunce pomalovalo strom i starce pestrými barvami jako divadelní kulisu. Strom byl v květu a mrtvola byla oblečena ve vybledlý župan paví zeleně a na kymácející se hlavě měla purpurovou domácí čepičku. Také měla červené bačkury. Jedna z nich spadla a ležela na trávě jako krvavá skvrna. Ale Flamboa ani otce Brauna to teď nezajímalo. Jejich pozornost upoutával zvláštní předmět, který vyčníval ze starcových cvrklých prsou. Postupně v něm rozpoznali černý, prorezavělý jílec meče ze 17. století, kterým bylo tělo naskrz probodeno. Oba se dívali jako přimrazeni, až konečně rozčílený doktor Flood přerušil netrpělivě jejich toporné mlčení. Nejvíc mě zaráží vlastní poloha těla, řekl, kousaje se nervózně do prstů. A přece by to mohla být stopa. Flambeau přistoupil ke stromu a zkoumal jílec meče lupou. Ve stejném okamžiku se kněz z jakéhosi zvláštního důvodu a divného rozmaru otočil s neobyčejnou rychlostí zády k mrtvole a zadíval se právě opačným směrem do vzdáleného konce zahrady, aby zahlédl, jak se rusá hlava paní Floodové sklání k mladému muži, který právě sedal na motocykl, jenž však nebylo možno prošero identifikovat. V příštím okamžiku mladý muž odejel a bylo slyšet slábnoucí hukot jeho stroje. Žena se obrátila a kráčela zahradou k ním. Otec Brown se také otočil a jal se pečlivě zkoumat jílec i oběšenou mrtvolu. Říkal jste, že jste ho našli teprve před půl hodinou, poznamenal Flambeau. Byl tu někdo předtím? Myslím v jeho pokoji nebo v té části domu nebo v této části zahrady, řekněme, tak před hodinou? Ne, řekl doktor s určitostí. To je právě na tomto tragické. Švagrová byla ve spíži, která je ve zvláštním domku na druhé straně. Dan byl v zelinářské zahradě, jež je také tímto směrem. Já jsem se zabýval knihami v místnosti, která sousedí s pokojem, kde jste se se mnou setkal. Pak jsou tu ještě služebné, ale jedna byla na poště
a druhá na půdě. Žila některá z těchto osob? Zeptal se Flambeau velmi klidně. Pravím, některá z těchto osob v nepřátelském poměru s neboštíkem. Všichni ho měli velmi rádi, řekl doktor slavnostně. Došlo-li k nedorozumění, bylo to nedorozumění celkem nepatrné a takového druhu, jaký bývá v moderní době. Starý pán si potrpěl na staré náboženské zvyklosti. Jeho dcera a zeď měli poněkud odlišné názory. Ale to nemá s touto děsnou a nepředstavitelnou vraždou nic společného. Záleží na tom, řekl otec Brown, jak tolerantní nebo úzkoprsé byly jejich moderní názory. V tom okamžiku se ozval hlas paní Floodové, přicházející z druhého konce zahrady. Volala poněkud netrpělivě na svého švagra. Rozběhl se k ní a za chvíli byli z doslechu. Při odchodu však udělal rukou omluvné gesto a ukázal prstem na zem. Stopy, jak uvidíte, jsou velmi zmatené, řekl. A jeho tvář nabyla nepřesvědčivého výrazu majitele pohřebního ústavu. Oba soukromí detektivové se na sebe podívali. Tady je víc věcí zmatených, řekl Flambeau. Určitě, řekl kněz, dívaje se potměšile do trávy. Nevím, řekl Flambeau, proč ho oběsili a pak si ještě dali tu práci, aby do něj vrazili dýku. A já si nedovedu vysvětlit, řekl otec Brown, proč by ho vraždili dýkou vraženou do srdce a po smrti ho ještě pověsili. Vy to berete úplně opačně, protestoval jeho přítel. Na první pohled je vidět, že ho neprobodli zaživa. Rána by víc krvácela a nebyla by se takhle zavřela. A já zas vidím na první pohled, ozvala se malá postavička otce Browna, mžourajíc krátkozrakýma očima na velkého Flamboa, že ho nepověsili zaživa. Podíváte-li se na uzel na smyčce, zjistíte, že je uvázán tak neobratně, že provaz odstává od krku, takže nemohl vůbec někoho zaškrtit. Byl mrtvý dřív, než mu dali smyčku kolem krku. A rovněž byl mrtvý dřív, než do něj vrazili tu dýku. Ale jak byl tedy vlastně zabit? Myslím, poznamenal Flambeau, že bychom se měli vrátit do domu a podívat se do jeho pokoje. A na ty ostatní. To je pravda, řekl otec Brown. Ale kromě toho bychom se měli podívat na stopy. A myslím, že bude lépe začít z druhého konce, od okna. Na dlážděné cestě stopy nejsou. Mohly by tam být, ale také nemusely. Zato tady na trávníku pod jeho pokojem jsou stopy zcela zřetelné. Zadíval se jakoby ve zlé předtuše na zem a pak začal pečlivě zkoumat cestu ke stromu, přičemž se několikrát zcela nedůstojně sehnul do dřepu, aby si něco prohlédl. Nakonec se otočil k Flambeauovi a řekl nenuceně. Víte, že celá historie je tu napsána velmi jasně? Ale není to zrovna prostý příběh. Já bych to vůbec nenazýval prosté, řekl Flambeau. Spíš sprosté. Je to tady zapsáno na zemi docela jasně v přesných otiscích starcových bačkor, řekl otec Brown. Ten starý blázen vyskočil z okna a běžel po záhonech vedle cesty. Zřejmě se nemohl dočkat, jak to bude krásné, až ho oběsí a propíchnou. Samou nedočkavostí a nadšením skákal po jedné noze, občas udělal dokonce i kotrmelec. Počkat, zvolal Flambeau rozhorčeně. Co mi to tu vykládáte za hlouposti? Otec Brown se zamračil a ukázal klidným gestem na hieroglyfy v prachu. Asi až do poloviny cesty je vidět stopa jen jedné bačkory. A na několika místech je otisk jedné ruky. Třeba kulhal a upadl, řekl Flambeau. Otec Brown zavrtěl hlavou. To by si při vstávání pomáhal rukama i nohama,
a možná i koleny a lokty. Ale žádné takové stopy tu nejsou. Kamenná cesta je ovšem zcela blízko a tam také nejsou žádné stopy. Mohly být na hlíně mezi kameny. Je to mozaiková dlažba. Na mou duši. Mozaiková dlažba. A ten příběh skládáme také jako mozaiku. A Flambo se podíval zasmušile po zahradě stemnělé přicházející bouří a po křivých cestičkách, které působily dojmem bezvýchodného labyrintu. Pojďme se teď podívat dovnitř, řekl otec Brown. Prošli dveřmi vzdálenými několik kroků od starcova pokoje a kněz se na okamžik zadíval na koště, kterého se používá na zahradě k zametání listí a které tam stálo opřeno o zeď. Vidíte to? Je to koště, řekl Flambo se značnou dávkou ironie. Je to hrubá chyba, řekl otec Brown. První hrubá chyba, na kterou jsem přišel v tomto zapeklitém případě. Vystoupili po schodech a vešli do starcova pokoje. Na první pohled to byl zřejmý základní rozpor rodiny. Otec Brown tušil od začátku, že má co činit s domácností katolíků, lépe řečeno bývalých katolíků, kteří odpadli nebo se stali velmi indiferentní. Obrazy a sochy v pokoji svědčily o tom, že jediným věřícím člověkem v domě byl už jen starý pán a že ostatní členové rodiny se z toho či onoho důvodu stali pohany. Uvědomil si však, že je to zoufale nepříjemné vysvětlení i třeba pro normální vraždu, natož pro vraždu tak záhadnou. U všech všudy, zašeptal. Vždyť vražda je přece na tom nejméně záhadná. Když však vyslovil tuto větu, která ho napadla čirou náhodou, začalo mu pomalu svítat. Flambo se usadil na židli u malého stolu poblíž neboštíkovy postele a zamyšleně se mračil na několik bílých prášků, které ležely na malém podnose vedle sklenice s vodou. Vrah, ať už to byla žena či muž, řekl Flambo. Chtěl z nějakého nepochopitelného důvodu, abychom si mysleli, že oběť byla uškrcena nebo probodena, nebo obojí. Ale nic takového se nestalo. Proč to chtít předstírat? Nejlogičtější vysvětlení by bylo, že zavražděný zemřel způsobem, který by sám o sobě ukazoval na určitou osobu. Dejme tomu, že byl třeba otráven. A dejme tomu, že z okruhu podezřelých osob by pravděpodobnost ukazovala na jediného člověka. Například na muže v modrých brýlích, který je lékař. Ty prášky musím pečlivě prozkoumat, pokračoval Flambo. Ale nerad bych o ně přišel. Zdá se, že jsou rozpustné ve vodě. Chvíli potrvá, než je podrobíte vědeckému rozboru, řekl kněz. A do té doby tady bude policejní lékař. Rozhodně bych vám radil, abyste si na ně dal pozor. Totiž, chcete-li počkat na policejního lékaře? Zůstanu tady, dokud ten problém nerozřeším, řekl Flambo. To tu tedy zůstanete do smrti, řekl otec Brown, dívaje se klidně z okna. Já v této místnosti zůstat nehodlám. Myslíte, že bych k tomu nemohl přijít na kloub? Zeptal se jeho přítel. Proč bych to nemohl rozluštit? Protože to není rozpustné ve vodě. A v krvi taky ne, řekl kněz a sešel po schodech do stmívající se zahrady, kde znovu spatřil to, co už viděl z okna. Zdálo se, že vedro a dusno a temnota zatažené oblohy doléhá na kraj stále víc. Mračna přemohla slunce, které stálo v úzké průrvě mezi nimi, bledší než měsíc. Ve vzduchu bylo napětí před bouří. Nehnul se ani vánek. Dokonce i barvy zahrady se jevily jen jako sytější odstíny tmy. Jedna barva však ještě zářila tlumeným leskem. Byly to rusé vlasy paní domu,
která stála venku jako socha s očima kamsi upřenýma a s rukama zabořenýma do vlasu. Toto zatmění, zesílené ještě myšlenkou na jeho hrubší význam, způsobilo, že si kněz vzpomněl na kouzelná a mystická slova. Přistihl se, že šeptá. A tam, na to tajemné místo, ze všech nejdivočejší a nejstrašnější, přicházela za svitu synalého měsíce žena lkající pro ďábelského milence. Do šepotu se vmísilo vzrušení. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné. Tak to je. Je to děsné, ale je to tak. Žena lkající pro ďábelského milence. Když k ní přicházel, cítil, jak je nejistý a téměř se mu třásla kolena. V řeči však nedal nic znát. Vysvětlil jí ve vší vážnosti, aniž z ní spustil oči na jediný okamžik, že ošklivé okolnosti smrti svého dědečka nesmí nést tak těžce. Obrazy v jeho pokoji jsou přesvědčivější než ten ošklivý obraz, jehož jsme byli svědky. Poznamenal opravdově. Něco mi říká, že to byl dobrý člověk a na tom, jak vrazy naložili s jeho tělem, nezáleží. Mám až pokrk svatých obrazů a soch, řekla a odvrátila hlavu. Proč se nebrání, jsou-li tím, za če považujete? Lidi urazí Matce Boží hlavu a nic se jim nestane. Co je dobro? Nemůžete, neodvážíte se nás vinit, že jsme zjistili, že člověk je silnější než Bůh? Myslím, řekl otec Brown mírně, že není příliš laskavé vyčítat Bohu i trpělivost, kterou s námi má. Bůh je trpělivý a člověk netrpělivý, odpověděla. A myslím, že se nám netrpělivost zamlouvá víc. Říkáte tomu svatokrádež, ale nezabráníte tomu. Otec Brown poskočil, jako když ho píchne. Svatokrádež, řekl a náhle se obrátil zpět ke dveřím s výrazem nového rozhodnutí. Ve stejné chvíli se ve dveřích objevil Flambeau, bledý rozčílením, v ruce svitek papíru. Otec Brown se zrovna chystal promluvit, ale jeho sveřepý přítel ho předešel. Konečně jsem na stopě, zvolal. Ty prášky vypadají jako pravé, ale ve skutečnosti jsou něco jiného. A zrovna ve chvíli, kdy jsem na to přišel, vlezlo do pokoje to jednooké zahradnické zvíře. Měl bouchačku, ale vyrazil se mu ji z ruky a schodil ho ze schodu. Teď už začínám rozumět všemu. Zůstanu-li tu ještě hodinu nebo dvě, dokončím to. V tom případě to asi nedokončíte, řekl kněz tónem, který zazněl z jeho hlasu jen velmi zřídka. Další hodinu tu nezůstaneme. Nezůstaneme tu ani minutu. Musíme okamžitě odjet. Cože? Zvolal úžaslý Flambeau. Zrovna když jsem pravdě tak blízko? Dá se to přece tak říci, protože se nás začínají bát. Otec Brown se na něj podíval kamenným a nevyzpytatelným pohledem. Nebojí se nás, pokud jsme zde. Budou se nás bát, jedině až tady nebudeme. Oba si všimli, že se žlutavým přítmím blíží poněkud znervoznělý doktor Flood. Doběhl až k ním a mával zuřivě rukama. Počkejte, poslyšte, volal rozčileně. Už jsem přišel na to, jak to je. Tak to vysvětlete policii, řekl otec Brown stručně. Měli by tu být každou chvíli. My už musíme jít. Zdálo se, že doktor upadl do víru zmatku, z něhož posléze vyplul se zoufalým výkřikem. Rozpřáhl ruce na způsob kříže a snažil se jim zabránit v odchodu. Budiš, zvolal. Nechci už předstírat, že jsem objevil pravdu.
Vyznám se ze všeho. Vyznejte se svému zpovědníkovi, řekl otec Brown a vykročil k zahradním vrátkům následován svým nechápajícím přítelem. Ještě než vyšli ven, myhla se kolem nich jako vítr jiná postava. Byl to zahradník Dan a vykřikoval nesrozumitelně něco o detektivech, kteří utíkají od svých povinností. Kněz se schýbl právě včas, aby se vyhnul ráně bambitkou, kterou zahradník mával jako klackem. Dan nebyl natolik rychlý, aby uhnul před flambovou pěstí, která na něj dopadla s tvrdostí Herkulova sochoru. Nechali zahradníka nataženého na cestě, prošli brankou a nasedli mlčky do auta. Flambeau se stručně zeptal: kam? A otec Brown stručně odpověděl: do Kesterbury. Teprve po dlouhé době mlčení kněz poznamenal: měl jsem skoro dojem, že ta bouře je omezena jen na tu zahradu a souvisí s bouří v duši. Poslyšte, řekl Flambeau, už vás znám dost dlouho. A kdykoliv se vám zdá, že jste na stopě, jdu s vámi. Ale doufám, že tentokrát neprohlásíte, že jste mě odtrhl od té vele zajímavé práce jen proto, že se vám to tam nelíbilo. Bylo to tam v skutku hrozné, odpověděl otec Brown klidně. Děsná atmosféra nabitá vášní až k zalknutí. A nejstrašnější na tom je, že nejde vůbec o nenávist. Jen dědeček nebyl, jak se zdá, někomu dost pochuti, poznamenal Flambeau. Vůbec nešlo o nenávist, opakoval otec Brown už skoro netrpělivě. To je právě ta hrůza. Šlo o lásku. Je to opravdu zvláštní způsob, jak dát lásku najevo, když někoho uškrtím a pak do něj ještě vrazím dýku. Byla to láska, řekl znovu kněz. A naplnila dům hrůzou. Neříkejte mi, protestoval Flambeau, že ta krásná žena je zamilovaná do toho obrýleného pavouka. To ne, řekl otec Brown a vzdychl. Je zamilovaná do svého manžela. Je to příšerné. To je přece vztah, který často doporučujete. Není na tom nic protizákonného. V tom smyslu ne, odpověděl otec Brown. Pak se prudce otočil a opíraje se o loket pokračoval jakoby s novým elánem. Myslíte si, že nevím, že láska muže a ženy je předním božím přikázáním a že je to úžasná věc? Jste jeden z těch hlupáků, kteří se domnívají, že neobdivujeme lásku a manželství? Mám mluvit o ráji a o svatbě v Káni? Právě proto, že je v tom boží síla, projevuje se tato láska tak strašnou energií, i když se odtrhne od Boha. Když se ráj změní v džungli, je to pořád ještě obdivuhodná džungle. Když víno z Káně skysne, stane se z něj ocet kalvárie. Myslíte, že to všechno nevím? Zajisté, řekl Flambeau. Ale pořád ještě nevím mnoho o tom problému vraždy. Žádný takový problém neexistuje. A proč ne? Protože o vraždu vůbec nejde, řekl otec Brown. Flambeau byl tak překvapen, že ze sebe nevypravil ani slova. Jeho přítel však pokračoval klidně dál. Řeknu vám něco zajímavého. Mluvil jsem s tou ženou, když byla šílená zármutkem, ale o vraždě neříkala vůbec nic. Ani náznakem se o ní nezmínila. Ale několikrát užila slova svatokrádež. Pak najednou, jako by chtěl převést hovor na jinou kolej, dodal. Slyšel jste někdy jméno Tiger Tyron? Aby ne, zvolal Flambeau. To je přece chlap, který chce ukrást relikviář a já mám zvláštní příkaz mu ho překazit. Je to nejdivočejší a nejdrzejší gangster, který se kdy objevil v Anglii. Sice Ir, ale jeden z těch šílených nezná bohu.
Možná, že si hraje tak trochu na pekelníka v těch svých tajných spolcích. Rozhodně má morbidní zálibu v různých šílených kouscích, které vypadají hůř, než jsou ve skutečnosti. Jinak není z nejhorších. Zřídka, kdy někoho zabije, a nikdy z krutosti. Ale rád dělá to, co lidem, zvláště jeho krajanům, nahání hrůzu. Vykrádá kostely, vykopává mrtvoly a tak. Ano, řekl otec Brown. To všechno se hodí. Měl jsem to vědět už dávno. Nechápu, jak jsme mohli něco vědět po hodinovém pátrání, řekl detektiv na svou obranu. Měl jsem to vědět dřív, než jsme začali pátrat. Měl jsem to vědět dřív, než jste dnes ráno ke mně přišel. Co máte, prosím vás, na mysli? Je to jen důkaz, jak telefon dokáže zkreslit hlas, řekl otec Brown zamyšleně. Všechny tři fáze našeho případu jsem se dověděl dnes ráno telefonicky a myslel jsem, že to nic není. Nejprve mě zavolala nějaká žena a prosila mě, abych co nejdřív přišel do toho hotelu. Co to znamenalo? Samozřejmě to znamenalo, že starý pán umírá. Pak volala znovu, že už chodit nemusím. No to už zemřel. Umřel docela pokojně v posteli. Pravděpodobně srdeční mrtvice v jeho věku. A pak zavolala po třetí, že mám přece jen přijít. A tento moment je právě zajímavý. Na chvíli se odmlčel a pak pokračoval. Tiger Tyrone, jehož žena ho zbožňuje, dostal jeden ze svých šílených nápadů, ale byl to přesto důmyslný nápad. Slyšel, že ho stíháte, že víte o jeho plánu a metodách a že chcete zachránit relikviář. Možná také slyšel, že jsem vám někdy pomáhal. Rozhodl se, že nás zastaví na cestě a aby toho dosáhl, inscenoval vraždu. Byla to děsná věc, ale vražda to nebyla. Pravděpodobně donutil svou ženu bezcitnou rozumovou úvahou. Řekl jí, že se vyhne těžkému žaláři jen tehdy, použije-li mrtvoli, která přece takovým zacházením nijak neutrpí. Jeho žena sice byla ochotná pro něj udělat cokoliv, cítila však dobře nepřirozenou ohyznost té maškarády. Proto mluvila o svatokrádeži. Myslela na zneuctění ostatků, ale zároveň i na zneuctění mrtvoly. Jeho bratr je jeden z těch laciných vědeckých revolucionářů, kteří si hrají s nevybuchlými pumami. Idealismus, který vydává své plody. Ale Tyronovi je oddán a zahradník také. Možná, že je to polehčující okolnost, že ho má tolik lidí rádo. Hned na začátku mě jedna maličkost tak trochu přivedla na stopu. Mezi starými knihami, jimiž se doktor Flood probíral, byl svazek pojednání ze 17. století. Zahlédl jsem titul Pravdivé vylíčení soudu a popravy Lorda Stafforda. Stafford byl popraven v souvislosti s povstáním papeženců, které začalo historickým detektivním příběhem smrtí šlechtice, který se jmenoval Edmund Barry Godfrey. Jeho mrtvolu našli v příkopě. Záhada byla právě v tom, že Godfrey měl na sobě stopy po uškrcení a současně byl proboden vlastním mečem. Hned mě napadlo, že někdo z domácích si vypůjčil ten nápad právě odsud. Ale ne jako způsob vraždy. Pouze jako způsob, jak vytvořit záhadu. Pak jsem viděl, že to použili do nejhrubších podrobností. Bylo to ďábelské, ale zase jen pouhá ďábelskost. Je to i jakás takás omluva, protože museli udělat záhadu co nejprotikladnější a nejkomplikovanější, aby nám její řešení trvalo dlouho. Lépe řečeno, aby nám trvalo hodně dlouho, než ji prohlédneme. Tak vytáhli mrtvolu ubohého starce z postele a donutili ho skákat po jedné noze, dělat kotrmelce a vůbec všechno, co nemohl udělat.
a pak nám připravili neřešitelný problém. Vlastní stopy pečlivě zametly, ale zapomněli uklidit koště. Naštěstí jsme to prohlédli včas. Vy jste to prohlédl včas, řekl Flambeau. Já bych se tam býval zdržel o něco déle a byl bych zkoumal ty prášky. To už je jedno, hlavně, že jsme pryč, řekl spokojeně otec Brown. A to je, myslím, také důvod, poznamenal Flambeau, proč jedeme tak rychle do Casterbury. Toho večera se připravovali v Casterburském kostele a klášteře události, které měly porušit obvyklý klášterní klid. Ostatky svaté Doroty ve velkém zlatém relikviáři posetém rubíny byly dočasně uloženy v místnosti vedle klášterní kaple, aby byly později po požehnání v průvodu přeneseny do kostela k zvláštní pobožnosti. Prozatím tu byl na stráži mnich, který je hlídal velmi bděle a pečlivě, neboť on i jeho spolubratři věděli o nebezpečí, které ostatkům hrozí od lupiče Tyrona. A tak mnich, když spatřil, že se jedno z nízkých zamřížovaných oken pomalu otvírá a otvorem se sune dovnitř nějaký tmavý předmět podobný černému hadu, byl rázem na nohou. Přiskočil, uchopil jej a zjistil, že je to rukáv a rukav elegantní tmavé šedé rukavici. Zatímco ji držel a volal o pomoc, vběhl dveřmi za jeho zády do místnosti muž, který se zmocnil relikviáře ležícího na stole. Téměř ve stejném okamžiku se paže visící z okna utrhla a překvapený mnich držel v ruce vycpanou pravici panáka. Tento trik provedl Tiger Tyrone již několikrát. Pro mnicha to však bylo něco nového. Naštěstí nebyly podobné Tyronovy úskoky neznámy jinému muži, jehož bojovně naježený knír se objevil ve dveřích právě ve chvíli, kdy chtěl lupič uniknout. Flambeau a Tiger Tyrone se na sebe podívali jako dva vojáci, kteří se setkali v rozhodném boji. Otec Brown si zatím zaskočil do kaple, aby se pomodlil za všechny, kdo byli zapleteni v této nechutné aféře. Ale nebyl nikterak smuten, spíše se usmíval, neboť popravdě řečeno. Případ lupiče Tyrona a jeho provinilé rodiny nebyl zdaleka tak beznadějný, jak tomu bývá třeba u lidí mnohem úctihodnějších. Pak se jeho myšlenky ponořily v širší perspektivy místa a slavnosti. Na pozadí černého a zeleného mramoru rokokové kaple zářila temně rudá roucha kněží na počest svátku mučednice a připomínala rudou barvu ohně, tak rudou jako řežavé uhlí a rubíny relikviáře svaté Doroty. A znovu se jeho mysl vrátila k podivným událostem dne, k ženě, která se děsila svatokrádeže, přestože jí napomáhala. Konec konců, řekl si, i svatá Dorota měla pohanského nápadníka. Ale nepodlehla mu a neztratila víru. Zemřela jako svobodný člověk a pro pravdu. A pak mu poslala růže z ráje. Zvedl hlavu a závojem kadidla a třpitících se světel spozoroval, že se požehnání blíží ke konci a že průvod čeká. Zhuštěná plnost času a nahromaděné bohatství tradice se draly kolem něho v podobě zástupu vcházejícího jakoby nekonečnými staletími. Krok za krokem, řada za řadou. A vysoko nad nimi jako věnec nehasnoucích plamenů, jako slunce naší smrtelné půlnoci, velká monstrance ozařovala tmavé stíny klenby tak, jak odedávna osvěcuje černou záhadu vesmíru. Neboť někteří jsou přesvědčeni, že tato záhada je také neřešitelným problémem. A jiní mají stejnou jistotu, že má
jen jediné řešení.